Od 14. do 28. července se koná ve Věšíně letní tábor a my jsme se děti zeptali, jak tráví volný čas. Tak Jirko, jak se ti tady líbí? Mně se tady moc líbí, je tady super, že tady je hodně sportů, ping-pong, volejbal, nohovej volejbal. Je tady jakože bar, hrajou se tady dobrý hry, je to úplně super tábor. Jo, děkuji. A Vášku, tebe se zeptám, jsou to hezký dny, jako sluneční? No, tak ty první asi tři pršely a jinak ty ostatní dva byly sluneční. Píšeš často dopisy? No, já tady mám telefon, takže máma mi žádný dopisní papír tohle to sebou nedává, takže nepíšu. A kolikrát denně ti chodí SMSky? Mně? Asi tak třikrát. Maruško, zeptám se ti, jak trávíš polední klid? No, takže já tady třeba pletu náramek pro kamaráda, nebo si čtu knížku, nebo tady tak různě s kámošema pobíháme všude možně. Jaká noční nebo večerní aktivita se ti nejvíc líbila? Hraní ping-pongu s holkama, obíhačka. A ještě něco? Prohrávání s celotáborovce. Ještě něco? Do půlnoci povídání. 9, 10, 11. Na táboře je 55 dětí, stará se o ně 5 vedoucích. Letos tenhle ten tábor vlastně tady ve Věšíně pořádáme poprvé. Dříve jsme jezdili do rekreačního střediska Hrachov. Děti mají tady 5x denně stravu, 2 svačiny, snídaně, oběd, večeři. No a zatím si teda všichni kuchyni pochvalují. V letošním roce jako celotáborovou hru hrajeme farmáře. Je to hra vlastně, kdy děti se snaží kupovat zvířátka různá, starat se o ně a zároveň vlastně hospodařit na těch svých farmách. Kromě celotáborové hry v letošním roce jsme zařadili i cykloturistiku, protože díky tomu, že středisko Věšín je v oblasti Brd, tak jsme se rozhodli zařadit i kola. Děti budou absolvovat asi 3 výlety na kolech, 3 další výlety, a to jsou Padrcké rybníky, které jsou tu nedaleko, dále na Třemšín a potom takovou seznamovací jízdu po okolních vesnicích Věšín, Buková, Rožmitál pod Třemšínem. Jinak děti mohou využívat i v tomto středisku bazén. Bohužel tedy první týden počasí se moc nevydařil, ale doufáme, že od příštího týdne už počasí bude lepší a že se vykoupou i ve zdejším bazénu. A samozřejmě využíváme k hrám i okolní lesy, které tady jsou velice perfektní a může se hrát spousta her. Díky tomu vlastně ty děti, i když je horší počasí, mají možnost se vyžít právě v přírodě, kterou třeba během roku tolik nemají, a můžou si ten tábor opravdu užít.